V Chlebičově žijí fotbalem. Místní sportovní klub Viktorie Chlebičov tentokrát uspořádal turnaj v prázdninovém období. Turnaje se zúčastnilo 7 týmů, a to nejenom z Chlebičova, ale ze širokého okolí, znamená z Opavy, ze Štěpankovic, z Oldřišova a i z Velkých Hoštic. V opravdu horkém letním počasí měli všichni hráči stížené podmínky. Přesto se nevzdali a do hry dali to nejlepší ze sebe. Myslím si, že turnaj měl dobrou úroveň, důležité nikomu se nic nestalo a hráči se bavili. Nic lepšího nemůže být, dejme mládeži sport nebo nějakou aktivitu, ať nedělají blbosti. Podpořit všechny přítomné fotbalisty přišlo mnoho místních. Turnaj měl opětovně výbornou úroveň, všichni se bavili a myslím si, že opětovně se tady sejdeme příští rok, to znamená v tom samém čase v červenci 2014. Na hřišti panovaly silné emoce. Každý tým měl totiž velké ambice ohledně svého umístění. Vyhrát však může opravdu jen jeden a v silné konkurenci se prosadil opravdu ten nejlepší. Děkuji všem sponzorům a partnerům, kteří se na této akci podíleli. Samozřejmě, že jsme si připravili ceny pro všechny mužstva a tak samo byl vyhlášen i nejlepší hráč, brankář a střelec celého turnaje. Poslední zápasy se dohrávaly již při umělém osvětlení, při kterém proběhlo také slavnostní vyhodnocení. Turnaj vyhrálo opětovně družstvo Kašaři, co jsou místní borci z Chlebičova. Na druhém místě se umístil opavský Psychotým a na třetím místě se umístili rovněž domácí Alemania. Dnešní turnaj dopadl velice dobře, kluci spokojení, víte, že se končilo pod umělým osvětlením, všichni spokojení, nikomu nic se nestalo, atmosféra nádherná. Nejlepším hráčem byl vyhlášen Jiří Holeš z mužstva Kašaři, nejlepším brankařem pan Krčmařík z Oldřišova a nejlepším střelcem se stal Lukáš Baďura z družstva Alemania. Z Chlebičova Markéta Janíková.